Všemu jsem o tom řekl a všichni mi to schválili, až na několik výjimek jsem slyšel, že lidi tam někdy stojí úplně bez užitku. Už by to měl obrazuje vytůže, co lidi vůbec píčo funguje. Jedno z výjimek byl tady zrata, který mi řekl, že mám to ještě rozjasnou to, který dělal dobré až za týdě. Já jsem takové v roli seděl, měl jsem nádherný chodky a říkal jsem si, že už pořád než, to bude poprvé. Thank you.